Radku, asi momentem utkání dnes vaše bitka v závěru. Jak to celé vzniklo, protože u té střídačky to vypadalo trošičku nepřehledně? No tak on tam byl Štěpán Hřebejk a někdo tam na něj šel, tak jsem mu chtěl pomoct a ten z Benátek tam šel ze strany na mě, tak už to bylo, no. Jede na jedno, tak jsem se ho vychutnal trošku. To znamená, nebylo to domluvené, jak se občas stává, že když je takhle vypjatý zápas, že se hráči domluví, že schodí rukavice? Ne, vůbec to vyplynulo z té situace. On tam šel do mě, tak zápas už byl takový celý od začátku, že se to docela řezalo, tak nezbývalo nic, než to schodit. Nebyla to tedy ani v uvozovkách pomsta za ty zákroky na bratry Kašovi? Ne, to byla jenom tady ta situace, jinak tam to vyloučil rozhodčí, už tam nic, žádnou situaci nepustil k tomu, tak to bylo vyloženě tady ta situace, nic víc. Dá se říct, že pro vás jedna z lehčích bitek nebo jasných bitek, nebo jak bych to popsal? Tak teď to byla snad moje první asi v seniorském hokeji a čekal jsem ji těžší, no.